Nejstarší český kronikář Kosmas, který žil na přelomu 11. a 12. století a zemřel v roce 1125, zpracoval podle ústního podání i pramenů, které měl k dispozici, pověst o příchodu praotce Čecha. Po něm se k tomuto tématu, které je vlastně oslavou a chválou české země, vraceli i další kronikáři, mezi nimi i Václav Hájek z Libočan. Mezi ty, kteří věřili ve skutečnou existenci praotce Čecha, patřil dnes téměř zapomenutý český vlastenecký kněz a archeolog Páter Václav Krolmus, který je pokládán za objevitele hrobu praotce Čecha. Narodil se 14. února v roce 1787 v Březince u Bělé pod Bezdězem a působil jako farář ve Zvíkovci na Rokycansku. Společný zájem o archeologii ho zblížil s tamnějším šlechticem Kalinou, po letech spolupráce se však rozešli a Kalina na duchovního podal žalobu u soudu a současně upozornil i pražskou konzistoř na jeho vlastenectví. Krolmus totiž překládal liturgické texty do češtiny a sloužil českým mše, což bylo tehdy přísně zakázáno. Navíc pomáhal chudým a proslul u nich též svými neohroženými, protihabsburskými výroky, zvláště přikázáních i když nebyl nakonec odsouzen, musel ve svých 53 letech předčasně odejít do důchodu s nepatrnou roční podporou. Václav Krolmus pak žil v Praze a na malostranském náměstí si zřídil jakousi restaurátorskou dílnu. Podnikal dále badatelské výpravy a hledal nejen v Praze, ale například také v Neumětelích, Rostokách, Levém Hradci a v dalších památných místech v Čechách. Památky po starých Slovanech. Sestavené a popsané předměty pak úplně zdarma dával Národnímu muzeu v Praze. V depozitáři pohanských starožitností byla od něj brzy celá čtvrtina sbírek. Při hledání hrobu pro otce Čecha se Václav Krolmus opíral hlavně o kronikáře Václava Hájka z Libočan. Podle něhož legendární muž zemřel v roce 661 našeho letopočtu ve věku 86 let a byl pohřben pod řípem v obci založené za nedlouho po jeho smrti, nazvané Ctiněves. Václav Krolmus byl přesvědčen, že dosud všichni, kdo hledali hrob pro otce Čecha, byli neúspěšní, protože hledali hrob s kostmi. Věděl, že staří slované své zesnulé spalovali a popel ukládali do mohyl. V roce 1853 páter Václav Krolmus konečně objevil několik metrů východně od kostelíka ve Ctiněvsi v poli za hřbitovní zdí terénní vlnu a po odkrytí ornice nalezl větší kruhovou mohylu. Protože před časem se v těchto místech těžil kámen na stavbu silnice, nalezl pouze několik střepů z nádob a buližníkové kladívko s otvorem pro násadu. Tento sekeromlad, zhotovený z odrůdy křemene, je dodnes ve sbírkách Národního muzea v Praze. Václav Krolmus nevěřil tomu, že by pro otec Čech byl pouze legendární postavou z českých pověstí. A tak tento kněz a archeolog zemřel ve věku 74 let s vírou, že dal národu vše, co bylo v jeho silách.